Díky moc, že jste dorazili v tak hojném počtu. Já jsem to tak sledoval, říkal jsem si, moc se nebaví, tak jsem přišel, abych vám tady namíchal nějaký koktejl. Zatím nic moc, vypadáte všichni dost střízli, takže teď vám namíchám konečně nějaký silný koktejl a doufám, že vám bude chutnat. A abych vás samozřejmě na tuhletu grandiózní speciální barmanskou show motivoval, tak první motivátor, ten, kdo nejvíc bude tleskat, nečekaně dostane koktejl zadarmo. A já už asi tuším, kdo dostane první koktejl. Na druhou stranu ještě tady mám další motivátor a to je to, že vlastně, abyste viděli, no, další tady, všechno vidím. Tak za každý potlesk dneska večer tady mám 20 korun navíc ještě, tak kdybyste chtěli přispět, budu rád. Díky moc, už teď se to počítá. A naopak, kdo tady nebude moc nějakým způsobem spolupracovat se mnou, tak samozřejmě potom hodím shaker, takže buďte ve střehu i v tomto pádě nebo v tomto okamžiku, jestli držíte právě sklenku nebo něco jiného, tak máte smůlu. Uvidíme, ale já věřím, že jak jsem tak sledoval, vypadáte všichni svěže a hlavně pozitivně, že mě možná trošku i pomůžete. Já to nebudu prodlužovat a zeptám se, je tady vůbec dneska někdo na této krásné oslavě, kdo by chtěl vidět nějakou grandiozní barmanskou show, ano nebo ne? Ano! Tak to je půl na půl a ještě tomu moc jako nějak nesli, asi bych si měl dojít k ušnímu, takže se zeptám ještě jednou pro jistotu. Chcete vidět nějakou barmanskou show, ano nebo ne? Ano! Tak teď jsem se cítil jak na koncertě Michael Jacksona, nemá to chybu, já nebudu prodlužovat a poprosím pana hudebníka o skladbu číslo 1 a samozřejmě o vaše ruce, nohy, hlasivky. Pojďme na to, ať se práší za kočárem. To už se mi dlouho nestalo, ještě jsem ani nezačal už poslat, tak to vypadá dobře. Klidně mi to osolte, pěkně mi tam přidejte zvuk, tady to není skoro vůbec slyšet, nahoře, perfekt, díky, pojďte. Když máme party oslavu, tak trošku kořalky neuškodí a já tady mám pravý český absint, to znamená nešetřím na vás. Přiměřeně a jdeme na to, 2 lahve do vzduchu, ale jdem. Ledu, skoro čerstvou šťávu, ovocnou, ananasovou, trošku syrupu a zapomněl jsem říct, že jsem byl asi tak na měsíční stáži v cirkusu Broušek a tam jsem se naučil 3 láhve, tak chcete vidět 3 láhve? Vypadá to dobře s váma, jdeme na to. První část barmanské show je za námi.
Já jsem to sledoval, kdo dělal podporu, kdo nedělal, kdo tleskal, kdo netleskal. A teď budu po někom házet shaker, protože nikdo moc jako netleská, co jsem sledoval. A trošku samozřejmě si vyzkoušíme, že cháme, promícháme pěkně nahoru a dolů, jasně. Může být perfektní. Já se musím zeptat, mě to prostě nedá. Můžu se vás takhle diskrétně zeptat, co děláte za práci, jaké je vaše zaměstnání? Jsem přípravář. Nevím příprava z čeho, ale už teď vím, že byste mohl klidně být i talentovaným přípravným barmanem. Jste skvělý, díky moc. A za chvilku se vás ještě sem vezmu, protože jste se osvědčil. Už tady máme malou barmanskou školičku. Něco vás naučím. Největší podpora, kde je? Ne, tady, pojďte, vy jste taková sympatická, pojďte. Tak pojďte zatleskat této krásné české dámě. Jenž, jak jsem vás sledoval, byla ohromná. Díky moc za vaši podporu. A rovnou, teda, jestli můžu poprosit i vás, pojďte. Díky moc. A teď vás naučím první trik vás, jo? Tak jste připraveni, to ukážu. Tak teď to přeložím, je to vlastně zásek ledu, buď ze zhora dolů, nebo ze spoda nahoru. A pro vás i pro všechny ostatní, kdybyste to chtěli zkoušet teď v létě na grill party, je to jednoduchý, je to jenom pohyb na a dolů, nahoru a dolů. Tak. Máte 3 pokusy, pojďte, tady máte ledík, vy to máte vlastně, pardon, doufám, že tady nikdo není z hygieny. Tak, pojďte, 3 pokusy. Vy jste paní Liduška. Libuška. Tak prosím vás, ona to zvládla paní Libuška na poprvé. Tak už nemusíte, vy už to máte za sebou. Ale počkejte, nikam nechoďte, protože teď si na vás vyzkoušíme ten druhý trik. Vy vlastně vezmete takhle tuhle sklenku, takhle ji vezmete, budete stát tady jako já. Vy jenom stojíte, čekáte, a takhle to na tuto sympatickou dámu otočíte. No, takhle to otočíte. Je to velký drama, většinou se to nepodaří, ale aspoň je nějaká legrace v průběhu té mé skromné barmanské show. Já vás poprosím, pojďte. Ne, nebojte se, opravdu, většinou to dobře dopadne, já jsem jenom strašil. Takhle to vezmete, ano, takhle, nebo obráci, takhle. No a hlavně pozor, doufám, že nepilste moc. No moc ne. Takže se střízli, to je dobře. Tak já udělám 3 kroky k vám, tady, milí hosté. A na paní. Vy, ještě kontrolní otázka, bojíte se trošku? No, hrozně. Nechcete si raději něco odložit, kolega vás může odstříznit? Já nechci. Teď jsem vám vyrazil zuby, pardon, nezlobte se, v pohodě? Nezlobte se. Tak já jdu dál a pojďme počítat všichni najednou, pojďte na to. 2, 1. Tak, ani to nebolelo, dobře to dopadlo a jelikož jste to vyhráli, tak pojďte půl na X, pojďte, nebojte se velká nic. Dobu to necháte gentlemansky dámě, nechám trénovat. Teď to nechá dámě, tak. Pojďte na to, klidně to vypijte tady. Je to silný, dobře. Tak jo. Tady máme skvělou vozlinu, tak já se zeptám, chcete vidět ještě nějakou další barmanskou show, dneska večer uvažou a ohnivou show, ano nebo ne? No teď se bude jak na stadionu, díky moc a já to nebudu prodlužovat, jenom si tady připravím rychle světlo jiné. A poprosím opět o skladbu, dokrát skladba číslo 2 a vaše ruce, nohy, hlasivky. Jste připraveni, jdeme na to! Perfektní, díky, pojďme.
poprosím o šumení hudby, díky moc. Tak pro někoho dobrá zpráva, pro někoho špatná zpráva. To je úplně všechno, co jsem vám mohl dneska z tohoto postu barmanské show ukázat. Musím říct, že jste byli skvělí. Takovýhle publikum, jako jsem zažil dneska tady, už jsem dlouho nezažil, byli jste skvělí. Já doufám, že se vám to líbilo a zase někdy, někde na viděnou. Třeba dole na koktejlbaru. Ahoj! Bavte se hezky a samozřejmě pijte zodpovědně. Díky moc. Dámy a pánové, prosím potlesk pro Martina Baďu, speciální barman pro tento večer pro vás.